Čaute, žltomodrí, hlásime sa z Molarény naživo s reláciou Domáca pôda, ktorej hosťom je dnes brankár Dacu a českej reprezentácie do 21 rokov Martin Jedlička, ktorého srdečne vítam v štúdiu. Čau, Maťo. Ahoj, zdravím všetky fanúšky Dunajskej Stredy. Ideme naživo, ako som povedal. Môžete nás sledovať jednak na Facebooku a jednak na YouTube. A tým pádom sa môžete rovno aj pýtať. Takže ak máte nejaké otázky na Martina, tak kľudne napíšte do komentu na Facebooku alebo na YouTube a prebehu dnešnej relácie sa ho opýtame. Máme veľmi veľa tém na rozobranie, na analýzu, takže poďme rovno na to. Od našej poslednej relácie sme odohrali dva zápasy. Jeden doma, jeden vonku. Ten prvý zápas proti Michalovciam sme vyhrali 2-1. Poďme si pozrieť tie najdôležitejšie situácie, to znamená góly. A poprosím ťa, aby si nám povedal, že ako si ich videl ty. Takže 10. minúta, Dac Michalovce a gól Domina Kružliaka. Ako by si tú situáciu opísal ty? Tak my sme nacvičovali celý týden standardky. Byla tohle vlastne nejaká variace nebo varianta, ktorú sme chteli zahrát. Trošku štěstí tam bylo, že to propadlo a myslím si, že Domino i ze štěstím, přál jsem mu ten gól, to uklidil tyči, takže my jsme byli rádi, že i po té standardce jsme se taky prosadili konečně. Myslím, že Dominovi to každý přál, aby konečně trafil i na té správné straně. Určitě, hned po zápase jsem mu vlastně říkal, že konečně to dal do té správné, takže byl rád i on, já jsem byl hrozně za něj rád. A možno to bolo dobré aj to, že netrafil poriadne tú loptu, nie? Lebo kto vie, kde by skončila. On říkal, že to trefil chrániče, takže. Ale naštěstí do brány, takže super. Áno, toto bola jedna z tých situácií. A potom aj tá druhá, ten druhý gól, ktorý sme dali, ktorá potvrdzuje to, že treba vypáliť, hej? Že treba strieľať. Určite, určite. Tak vlastne Johan, to byl jeho, myslím, první dotyky s míčem. Tak aj. Takže skúsil to, nabíhal mu tam i bleky do tandemu, mohl mu to dát, ale vzal to na sebe a naštěstí udělal to nejlíp, co mohl, že to vzal na sebe a myslím si, že zas nebyla to tak těžká střela pro golmana, ale naštěstí ji nevytlačil ven. To jsem se aj chcel opýtať, že v tom zápase, čo byla ta generálka pred štartom jary, tam nás Markovič poriadne potrápil, vychytal všetko. Toto z toho pohľadu brankárskeho, aj keď je to kolega samozrejme, dá sa povedať, že sa to dalo chytiť, hej? Tak myslím si, že stál jako hodně vysoko z té brány na to, že střílel vlastně ze 16, tak stál vysoko, kdyby byl trošku níž asi, tak by to chytil, nebo měl by větší šanci to chytit, takže asi tak, ale tady doma nás podržel, nebo v té generálce je podržel hodně a ukázal, že kvalitu má. No. Jasně, no a to nakonec se ukázalo, že to byl vítězný gól, protože bohužel opět to nevyšlo s tím čistým kontom pro teba. Troška nešťastná situácia, pretože tu trafili Beska do ruky. Akurát dnes ste mali školenie na VAR, hej, kde sa podobné situácie rozoberali. Takže dá sa povedať, že oprávnená penalta, hej? Jo, tak podľa dnešního školení to penalta je, ale pred tou penaltou tam byly situácie, kdy už to podľa mňa stačí uhrát nebo kopnout to na tribunu a byl by konec, že jo, ale trošku jsme z toho chtěli věc fotbalově a potom nastala ta penalta, takže tam byla chyba už předtím a ne u Beska. A v každém případě 2-1 jsme vyhrali, to bylo důležité. Už ten gól v podstatě to moc na tom nezmenil, protože už byl v podstatě zápětí koniec. No, škoda toho, že teda nebylo to čisté konto, 7. v sezóně, ale veríme, že teraz v sobotu to vyjde. Keď už sme sa bavili o tej penálte, tak mňa by zaujímalo, že z pohľadu brankára, ako to vyzerá, čo prežívaš, keď ide kopať super penáltu. A takisto sa veľa rozpráva o tom, že brankári sa zvyknú na to pripravovať, že kto asi pôjde strieľať. A keď ten hráč ide strieľať, že dopredu niekedy viete, že kam to bude kopať. Takže ako to vnímaš? Tak určite vlastne od trenéra dostanem golmanu nějaký nápovědy i na video. Se podíváme vždycky den před zápasem, kam ty penalty většinou kopou a podle toho jdu vlastně. U téhle penalty kopal Igor Žovčák 95% na tu stranu, kam jsem skočil a na přímojí smůle teďka momentálně to kop na druhou, takže někdy vám to pomůže, ale zas na druhou stranu někdy je lepší vsadit na ten pocit a na ten feeling a skočit do té strany
do ktorej si víc veríte. No. Uh-huh. Dobre, ešte potom o penálte sa budeme baviť aj na Slovani, bohužiaľ tiež tam bola jedna, takže môžeme rovno ísť na zápas Slovan Dac. Veľké derby pre nás, 8. zápas v lige a bohužiaľ veľmi zlý úvod. V 3. minúte sme dostali prvý gól. Tiež ťa poprosím, keby si to nejak okomentoval. No tak standardka vlastne ve 2. minúte. Myslím si, že stojíme ako vysoko, že stojíme dobře a na tom odrazu nám tam chybí vlastne hráč, jo, na tý 16, ktorý tam musí bejt a on to trefil, myslím si, že dobře, ale kdyby to třeba bylo ve 20. minutě, kdy už jsem si šák na nějaký míč, na nějakou loptu, tak si myslím, že bych to chytil, protože ten balón jsem měl na ruce a cítil jsem ho, takže určitě krásný gol, ale dalo se s tím něco udělat, takže tak a je to šok, když ve 2. minutě jedete s nějakou strategií na Slovan a po 2 minutách prohrávat 1-0, takže to byl určitě šok, ale měli jsme zase na druhou stranu celý zápas na to, aby jsme to otočili. Navyše po zápase mnohí povedali, že to byl možno gól sezóny, že to trafil tak jako. Jo, jak připomíná mi to, jestli si pamatujete Zidane, jak trefil za proti Leverkusenu. Finále Ligy majstrov. Levačkou, takže něco podobného, určitě je to těžký kop, trefil to parádně, ale dalo se pro to udělat víc z mé strany. Mm. No a aby toho nebolo málo, tak v 11. minúte už to bolo 2-0. Poďme sa pozrieť aj na toto. Troška tiež nešťastný moment. Jo, za mňa určite čistá penalta. Mm. Ze hřiště, když jsem na to koukal, tak mi to nepřišlo, ale pak, když jsem viděl to video, tak si myslím, že čistá penalta a rozhodčí správně odpískal. No. Takže tu Vladovaj proměnil s přehledem. A ještě k té penaltě, že bohužel urobil zbytočný krok, hej, keby on ho neviděl pravděpodobně. No a on mu to podle mě chtěl vypíchnout a trefil mu nohu, tak zase jako nemůže, ten Besko ho nemůže nechat pustit proběhnout, že jo? Takže mu chtěl to vzít s míčem nebo s loptou a při naší smůle mu trefil nohu, takže jako velká škoda. No, no a teraz penalta druhá, v krátkom sledě, tu si těž šel do opačné strany. Zase no, tak vlastně viděl jsem vlastně nějaký zápasy Vlada Vajsej, co kopal, si pamatuju, v Moravcích penaltu. To byl Slovnaft Cup a kopal na tu stranu, kam jsem skočil, tak jsem si myslel, že i na tu stranu dal gól, že tomu bude věřit. Uh-huh. A zase přímý smůle na druhou tyč. No. A nevěřit o tom, že Vajs dal svoje prvé dva góly v lige, v slovenské lige? Akurát. Ano, ano. To jsem taky slyšel, nebo jako po zápase jsem to čet, že to byly první góly v lize, no, což tak je kuriózní. No a keď teda si spomínal aj pri tom prvom gole, aj pri tej penalte, že boli tam nejaké chyby z našej strany, nejaké individuálne chyby, ktoré pramenili do toho gólu. Ako sa hovorí, všeobecne góly padajú po chybách, lebo inak by každý zápas skončil 0-0. Po zápase tréner Štork povedal, že Slovan hral veľmi šikovne a veľmi skúsene. Že bolo vidno v tom zápase ten rozdiel medzi dvoma mužstvami práve v tej skúsenosti. A videli sme takú zaujímavú štatistiku, že Slovan, keď zrátame všetkých hráčov základnej zostavy, jedného aj druhého mužstva, tak v počte dospelých ligových a európskych pohárových zápasov mali rozdiel približne 1000 zápasov. To znamená, že keď to prerátame na jedného, tak to vyjde na nejakých 90 zápasov a to je približne, teda nie, to sú 3 sezóny. To znamená, že každý jeden Slovana je o 3 sezóny skúsenejší ako naši hráči. Otázka moja na teba je, že tie individuálne chyby sú dôsledkom tých chýbajúcich skúseností? Myslím si, určitě mají daleko zkušenější tým, než máme my, což je jasný. Hráli velký zápasy, jsou spolu dlouho ty kluci, že tam se ten tým moc netočí. Mm-hmm. Ale chyby, myslím si, že ty chyby, co my děláme, si děláme jakoby sami. Že to není tím, že oni by nás přechytračili nebo jsou zkušenější, ale prohráli jsme na Slovanu 3-1 a 3 góly jsme dostali ze standardky, což jako tam určitě ten Weiss u toho 3. gólu to udělal chytře. My jsme zase byli otočený zády a nekoukali jsme na hru. Takže tam třeba ta zkušenost se prokázala, že on je zkušenější než my a udělal to chytře, že nás přechytračil. Ale zase na druhou stranu
Zas na druhou stranu si myslím, že ty chyby, co my děláme, se opakujou a už to není podle toho, jestli ten tým je zkušenější nebo ne. Rozumím. Takže ako sa aj v tenise používa ten výraz nevinútené chyby, hej? Takže nie Slovan nás donútil urobiť chybu, ale my sme ich urobili. Ja si myslím, že my sami sme si udiali ty chyby, že to nebolo o tom, že oni sú skúšenejší. Určite sú, ale zase my sme mladší, chceme vyhrávať ty zápasy, máme nejakú touhu, takže zase to my musíme ako predvať. Jasne. Ak teda máme nájsť nejaké pozitívum v tomto zápase, tak určite je to ten fakt, že po tom rýchlom dvojgólovom vedení Slovana sme sa dokázali vrátiť do zápasu a keď možno v tej 20. 25. minúte to tak nevyzeralo, že ešte Slovan bude mať ťažké chvíle, ale potom mal, lebo dokázali sme ho donútiť takisto chybe. No, tam stratil loptu, Baličo dobre získala, znížili sme na 2-1 a vrátila sa nádej v podstate na to, že môžeme uhrať dobrý výsledok. Tak ti ešte poprosím, keby si nám okomentoval túto situáciu. Tak Bali chtělo zapresovat, mu vlastně udělal chybu ten ono. Myslím si, že Bali to udělal skvěle, že si počkal na Marka, dal mu to, naserviroval mu to dobře a Marko tohle to má a uklidil to, myslím si, že výborně k tyči, razantní na kříž, takže za mě hezký gól. No. Je škoda, že když jsme je tlačili, tu pasáž, že prostě jsme drželi loptu a hráli jsme dobře, že škoda, že po té kabině, teda po té přestávce, jsme toho nevyužili, protože ten Slovan nebyl v optimální pozici momentálně psychicky, si myslím, a tam měla být pasáž po té přestávce těch 15-20 minut, aby my jsme dali góla, protože to by bylo dobrý, ale zase se ukázalo, že Vajs to tak udělal a dostali jsme góla. K tomu se dostaneme o chvíločku. Při tomto góle, naozaj velmi pěkně to tam Divkovič uložil a k žrdi, naozaj bylo vidno, že věděl, kam to střílá. Co tě tak napadlo, že zrazu bylo 2-1, co ti přešlo vtedy hlavou? Jo, jako sice jsme prohrávali, ale říkal jsem si, že super, jakože teď to jako zase rozjedem, že my jako hodněkrát prohráváme, si myslím, že to otáčíme až třeba ty druhý poločasy i na konci zápasu, což se děje skoro dost často, hlavně když tu byli fanoušci, kteří nás hnali dopředu. A věřil jsem, že si odvezem nějaký body potom, když Divko dal gola. No bohužel se tak nestalo, aj kvůli tomu, co už viackrát byla vzpomínaná situace z 57. minuty, kde Vejs velmi rýchlo rozohral. Nevím, co se stalo, čakali jste, že rozhodca zapískal, alebo ukazoval píšťálku? Možno nie kvôli tomu, možno sa pýtal, nevieme, ale čakali ste, že pred tým zahratím a ešte odpíska, alebo prekvapilo vás to, že to tak rýchlo zahral? Tak kdyby sme to čekali, tak sa to nestane, že jo? Ale myslím to, že či ste čakali, že rozhodca zapíska, alebo nezapíska, oni to rozohrali bez... Ne, tak bez to si nevedomujete tú chvíli, jestli pískal nebo ne. Ja už som videl, my sme si chtěli dát do toho našeho postavení, který máme mít na standardkách, vlastně, že Isaac je na první tyči, před loptou jsou nějaký hráči konkrétní, takže jsme se dávali do té formace, ale on to zrychlil a něco tam poslal. No. Škoda, že třeba ten Kalmy si nestoup před ten balón, jak se to dělá. Možno on čakal, že bude pískať rozhodca. Nebo viděl, ukazoval. Asi jo, píšťa. Dneska se na to ptali a říkal, že čekal, jakože foukne. To je škoda, no, jako zbytečná hloupost z naší strany. No a tým pádom v podstate práve v tej fáze, ako si aj ty spomínal, keď sme mali prevahu a držali sme loptu, naozaj to nevyzeralo tak, že Slovan dá gól a napriek tomu, to je asi tá individuálna kvalita tých hráčov, hej. Boha v podstate tam bol sám medzi piatimi a jo, udělal to. Navyše urobil, poslal takú strelu proste milimetrov, hej, že keby to išlo, ja neviem, 10 cm doprava, doľava, hore, dole, tak buď to vyhlavičku je, domino tam bol, tuším, hej? Práve, že ja som to tečoval, že a kdybych to netečoval, aha, tak domino by to vyhlavičkoval. No, ale jakože ja som to ešte zvednul, tak to jenom domino vylízlo vlasy, no, takže škoda, no. Je duplom smola. No v každom prípade sme na Slovane prehrali 3-1, čo znamenalo, že sme ukončili túto základnú časť sezóny so ziskom 44 bodov, čo je vyrovnanie toho bodového rekordu spred 2 rokov a takisto druhého miesta, čo bolo doteraz naše najlepšie. A znamená to zároveň, že máme stratu 10 bodov na Slovan.
celkovo, ako hodnotíš tú základnú časť, ktorú sme začali naozaj výborne a nakoniec teda sa nám podarilo aspoň ten predvlaňajší rekord vyrovnať, ale ten odstup na Slovane 10 bodov, takže celkovo, ako by si hodnotil? Určite výborný vstup do sezóny, takový jsem ještě nezažil, ani tady nikdo dunajský nezažil. To byla fakt velká jízda a pak jsme polevili trošku. Začali jsme vlastně ztrácet, ne se Slovanem, ale s těma týmama, s kterýma byla povinnost vyhrát. Mm-hmm. Tak jsme ztráceli, pak Slovan se do nás dotáhnul na nás vlastně. No a teď je to o 10 bodů, takže určitě těžká situace, ale hraje se ještě o dost bodů. 10 kol máte, hrajeme s nima dvakrát, což my, jestli chceme bojovat o titul ještě, tak je musíme bezpodmínečně porazit, jak doma, tak i venku. A věřím, že ještě třeba klopítnou někde a že ten titul bychom mohli udělat, ale je to strašně těžká situace a musíme mít štěstí, že už to nemáme v vlastních rukou, ale když se nás přikloní štěstí a budeme tomu všichni věřit, tak proč ne? Ale těžká situace, říkám, 10 bodů je hodně, ale celkově ta sezona po tom rozjezdu, tak škoda, jak to teď dopadlo. No. Dá sa povedať, že vlastne ten výborný úvod, čo bol nielen rekord klubový, ale aj celej slovenskej ligy ešte nikdy nikto nevyhral od prvých 8 zápasov, že to bolo troška taká tak vysoko položená látka, ktorá sa jednoducho už nedala potom preskakovať pravidelne. A možno aj ten tlak na mužstvo bol tým pádom väčší možno? Ja si nemyslím, že bol nejaký veľký tlak práve. Ja si myslím, že my sme byli na nejakým laufu, že fakt všechno sa dařilo. No a pak vlastně, jak to jelo dál, tak to trošku upadalo, si myslím. A jak říkám, je škoda, že prostě ty zápasy, které tady hlavně doma, že jsme ztráceli. A pak, když jsme třeba měli takový menší setball v Seredi, kdyby jsme vyhráli, tak myslím, že to je o 6 bodů, by to bylo tu dobu před Slovanem. Tam by jsme jich znova přeskočili. Jaj, dobré, tak měli jsme tam třeba vyhrát, že jo, to jsou takový zápasy, co ten titul rozhodujou. Jak si sám řekl, po pohroně, když jsme tam tenkrát vyhráli, tak si řekl, že tady ty zápasy, si pamatuju, že tady ty zápasy vyhrávají tak. Tituly, takže... Pamatáš si to, hej, priamo po zápase na jihlisku. No, měl si pravdu, takže... Ano, tak se vyhrávají tituly. Ty povinný 3 body prostě s tady těma týmama my musíme dělat, jestli se chceme bavit o titul. OK, tak najbližší krok k tomu, aby sme ďalej snívali svoj sen, máme v sobotu, keď privítame o 5. hodine Zlaté Moravce. Pozrieme si vzájomnú bilanciu, ktorá nám prezradí, že to bude 30. vzájomný zápas. Bilancia je naklonená nám aj vďaka tomu, že v posledných 5 rokoch sme vyhrali z 11 zápasov 8 a Vion vyhrali vlastne iba raz, a to práve ten posledný vzájomný. A ešte jedna zaujímavosť, na čo by som chcel poukázať, že pokiaľ porazíme Moravce v sobotu, tak to bude ich 200. prehra v prvej lige, tak veríme, že im spravíme také malé jubileum. A čo sa týka teda ešte raz tej vzájomnej bilancie, tak jediná prehra z posledných 5 rokov bola tá v poslednom vzájomnom zápase na jeseň. A predtým sme vlastne 5-krát rade vyhrali. Ako si spomínaš na tie jesenné zápasy, aj na ten decembrový, keď sme doma prehrali, ale aj na ten augustový, keď sme v Moravciach vlastne divkovým gólom zo záveru vyhrali? Jo, s Moravcema je to vždycky těžký. Hodně takový, oni podávají fakt týmový výkon, že asi tam mají podle mě výbornou partu a že jezdí jeden za druhýho. A teďka vlastně koukáme na ten domácí zápas, tak si myslím, že tenhle zápas jsme prostě měli vyhrát, že to je škoda. Věřím, že kdyby tam byli fanoušci, tak vyhrajeme, protože ty by nedovolili, aby doma jsme s Moravcema ve 20. minutě prohrávali 2-0. Takže věřím, že by s fanouškama jsme ten zápas vyhráli. A venku těžký zápas, tam se hraje hrozně těžce v Moravcích, takže jsme rádi, že jsme tam vyhráli, ale teďka i máme co vracet za tu domácí prohru, takže já se na ten zápas těším. Tým, že oni hrajú 13. sezónu prvej lige a doteraz najvyššie boli 6. To znamená, že minimálne vyrovnajú svoje najlepšie umiestnenie. A prvýkrát sa im podarilo dostať do nadstavbovej skupiny o titul. Potvrdzuje sa, že nielen, ako si povedal, že je to mužstvo, ktoré má dobrú takú tú tímovú atmosféru a držia spolu, ale oni to budovali a teraz im to ako keby nejak dozrelo. Že jednak tým, že našli aj tých
strelcov, to si neskôr ukážeme, že v podstate majú najlepšieho strelca v súčasnosti a majú takisto najlepšieho asistenta v lige. Že proste im to nejako naozaj sadlo. Jo, tak oni mají dobře složený ten tým, mají tam třeba Čogle, co hrál za Slávy, nebo za Bohemku v Čechách. Má už něco odehráno v té slovenské lize, to samý třeba Čonka, když teď vidíme, taky borec, co hrál v Čechách i na Slovensku. Martin Todt, který vyhrál ligu s Trnavou, takže Ďubek, Sloboda tam je. Ano, mají Chován, který chytal na mistrovství Evropy do 21 let, takže určitě ten tým podle mě mají poskládaný výborně. Teďka v Laufu je Hrnčár, který každý zápas kromě podle mě asistenci Balaj dává góly, takže určitě kvalitní tým, mají to je dobře poskládaný, ale to nemění na tom nic, že prostě chceme doma porazit teďka po dobrém výkoně. A co podle teba bude důležité k tomu, aby jsme jich porazili? Určitě, aby jsme líp pracovali do defenzívy jako celý tým. A ty šance proti tady těm týmům, co si vytvoříme, tak by bylo nejlepší určitě hned tu první proměnit, aby jsme vedli, aby jsme ten zápas měli nakloněnou na naší stranu a oni to taky budou muset trošku otevřít, protože hodně hrajou vlastně na ty breaky. Mají rychlý křídla, jak Kovala, tak Hrnčára právě, takže budeme muset určitě dát góla, aby to trošku víc otevřeli a přidat druhé a už to kontrolovat. Dobre, a ako som spomínal, bude to súboj najlepších dvoch strelcov ligy, máme aj o tomto grafiku. Takže najlepší strelec aktuálne je Filip Balaj, ktorý dal 13 gólov, Žolti Kalmár dal 12. Otázne je, čo bude s Balajom, lebo v poslednom zápase musel striedať kvôli svalovým problémom. No a druhá vlastne štatistika, najproduktívnejší hráči ligy je Žolti Kalmár so 17 bodmi, teda za 12 gólov a 5 asistencií. A hneď za ním je Hrnčár, spomínaný Dávid Hrnčár, už hráč Slovana, ale hostujúci vo Vione. Ten má zase 6 gólov a 10 asistencií. S tým počtom asistencií je ďaleko najúspešnejší v lige. Takže to sú tie mladé pušky z Vionu a proti ním Žolt Kalmár. Tak dúfajme, že tieto štatistiky si v sobotu vylepší náš kapitán. Jo, určite, tak Žolty má veľkú kvalitu, tak věřím, že se mu to povede, že se dobře vyspí a on, když se dobře vyspí, tak celý mužstvo hraje dobře, takže určitě věřím tomu, že Kalmi se to povede teďka a budeme z toho těžit celý tým, což my potřebujeme. Specifický zápas to bude pro Marka Divkoviča, bude to jeho stýligový zápas, samozřejmě pokud nastoupí, ale verme, že ano, tak si s ním už vlastně 4. rok v jednom týme, jako by si ho charakterizoval? Obrovský talent. Je super, že vlastně se naučili jazyky, takže třeba s ním nemám problém komunikovat, že nemusím ani anglicky, ale umí slovensky, což je bomba. A myslím si, že udělal velký progres tuhle sezonu, že takový lídr ukazuje to, že dává, že má ty čísla, jak asistence, tak góly a velmi, velmi pracovitý kluk a fakt pohodák a myslím si, že Euro 21 mu pomůže hodně a aby udělal další krok, protože on ho si myslím za rok, za dva určitě udělá, takže velký talent a můžeme být rádi, že takovýhle hráče tu máme. Je to v podstatě, dá se povedat, že z toho, a keď používáš to slovo, že talent, ale dá se povedat, že v predošlých rokoch, aj keď má stále iba 21, ale už má 100 zápasov, to znamená, že je veľa hráčov, ktorí sú oveľa starší a ešte nemajú tých 100 zápasov odohraných, že on z toho pomenovania talent už v tejto střílen. Sezóne už je skôr líder ako talent. Nie? No, ako, tak má skoro má po Davisovi tady... Áno, druhý No a ešte kruží má viac. Áno, ale za Dac má nejvíc startu, že jo, druhej, takže to ako ukazuje, je to, bavili sme sa aj v kabine, že to je hustý, že 21 ty borec a bude mít 100 ligových, což je krásný číslo. On kdyby tady hrál do 38, tak já nevím, tak udělá 1000 startů asi. Tak. Jinak nevím, ale super, jako na to bomba. Kolik mu je, tak jak proměňuje ty šance, třeba i tady, jak to veme na sebe a vystřelí takhle z úhlu, což je paráda, takže já mu to přeju a krásný číslo. A to byl, co teraz vidíme, byl vítězný gol v Moravciach v augustě. V prvom vzájomnom zápase tejto sezóny a celkovo už jeho 4. gól proti Vionu. Jo, určite no. Tak
Veríme, že sa mu to podarí aj pri tom jubilejnom štarte, bolo by to pekné. Jo, keby... by mohol dať hat-trick. Keby... Á, to by bolo úplne najkrajšie. To by mal krásny. To by bolo. A mal by ďalšie jubileum, lebo keby dal 3 góly, tak má 100 štartov a 25 gólov v lige, takže dvojité jubileum. Dobre, tak ešte posledná otázka, posledná téma vlastne ohľadom ligy, keďže bohužiaľ stále hráme bez fanúšikov. Ty si zažil, však sme to videli aj na začiatku, keď kričali tvoje meno, že je to proste niečo úžasné určite, keď toľko ľudí príde na štadión a ešte aj kričia tvoje meno. Ako veľmi ti chýbajú fanúšikovia? A dá sa vôbec zvyknúť na to, že už x mesiacov sme bez nich? Mne, třeba ja to mám tak, že mne akoby pomáhají ty fanoušci i hostující, tak hlavně domácí, že vás to vybičuje k lepšímu výkonu. Věřím, jak už jsem říkal v předešlý otázce, že kdyby ty fanoušky jsme měli, tak máme určitě aspoň o 5 o 6 bodů víc, což věřím, protože, jak jsem říkal, oni by nás nepustili do toho, aby jsme doma klopítali. Takže mě chybí hodně, už se na ně těším, nebo doufám, že už od nový sezony to bude nějak dobrý a už aspoň přijde, já nevím. Kdyby přišlo aspoň 30%, tak si myslím, že tomu nikomu neuškodí. Jak říkám, no, tak doufám, že přijdou, ale nikdy nevíte, co bude za týden v téhle době, takže tak. Budu věřit. Verme, že to bude aj skôr ako v tej budúcej sezóne. Dobre, tak toľko k lige. Poďme sa baviť o európskom šampionáte, ktorý už klope na dvere. Česká republika, Česká 21-tka sa tiež prebojovala na euro medzi tých 16 tímov, ktoré sa zúčastnia tohto ročného európskeho šampionátu do 21 rokov. Dostali ste dosť ťažkú skupinu, sú tam vlastne z prvého aj druhého koša dvaja najsilnejší, plus tam máte jedného spoluusporiateľa, teda domáce Slovinsko, takže budete hrať v podstate v rámci za 7 dní odohráte 3 zápasy proti Taliansku, Slovinsku a Španielsku. Navyše je to jediná skupina z tých štyroch, kde sú až traja bývalí víťazi, pretože Česko tiež vyhralo Euro 2002 roku a Taliansko aj Španielsko vyhrali po 5 krát, čo je rekord, takže naozaj akože asi najťažšia skupina, aká mohla byť. A predsa len asi tam nepôjdete s tým, že OK, ideme si len zahrať. No to určite ne. Ako tak bojovali sme 2 roky kvôli tomu, aby sme tam mohli bejt, takže určite tam jedeme s tým, aby sme se viděli zase za měsíc na máju, v máji bude další sraz, takže věřím, že postoupíme, že věřím, že hned první zápas Itálie vyhrajeme. A pak to potvrdíme ze Slovinskem a už budeme slavit postup, což by bylo úplně krásný, takže věřím tomu, že postoupíme a určitě tam nejedeme, protože máme ambiciózní tým, máme podle mě hodně kvalitní tým, jaký v Česku dlouho nebyl v této kategorii, takže věřím, že postoupíme. Ja si myslím, že to potvrdili v kvalifikácii, kde ste nechali za sebou aj Chorvátov. Čo bude podľa teba dôležité? Lebo je to veľmi špecifický turnaj. Jednak tým, že sa hrá na dva razy. Že skupinová fáza teraz v marci a potom tá vyraďovacia fáza až na prelome mája, júna. A druhá vec, že sa vlastne zídete možno 3 dni pred tým prvým zápasom. No. Že úplne akože v živote asi takéto ešte nebolo, možno pred 100 rokmi, že proste sa začne šampionát a hráči sa zídu 3 dni pred tým prvým zápasom. Jo, určite, ako každý tým to tam má stejný, tady ty podmínky, alebo není to dlouhodobá soutěž, takže určite rozhodnou fakt detaily, kdo se líp vyspí ten den, si myslím, protože tam už na slabýho soupeře nenarazíte, tam si myslím, že všechny týmy mají stejnou kvalitu, takže budou rozhodovat detaily, kdo se na to líp nachystá za ty 2-3 dny a kdo se líp vyspí, takže já věřím, že my máme na to takový tým a i týmovýho ducha a partu máme super a věřím, že určitě pro to uděláme maximum, aby jsme postoupili. Dá sa povedať, že keď sú tie dospelé šampionáty, či už Euro alebo majstrovstvá sveta, tak fanúšikovia predsa majú lepší prehľad o tej kvalite alebo o tej sile tých jednotlivých mužstiev. Ako to je v 21-tke? Kto je pre teba taký najväčší favorit? Okrem Česka. Češi. Dobre, ale okrem Česka. Ale jako, ja už som to říkal do nejakého rozhovoru, že furt je to mládežnická soutěž. A není tam takový rozdíl, když máte třeba znak Dánské republiky nebo země a španělský, že prostě ty ročníky ostatní mají, to je podle toho, jak se ten ročník složí, že jo.
a věř, nebo je to tak, no, že pro mě favorit šampionátu budou Angličani, který mají výborný ročník, vyhráli v 19, co jsme taky byli na mistrovství Evropy, tak to celý vyhráli, my jsme s nimi vypadli v semifinále. Takže věřím, že ty budou jako silný, hodně silný oříšek, no, ale věřím zase, že se s nimi potkáme a vrátíme jim to. Keď už spomínáš ten šampionát do 19, tedy v Gruzínsku vy ste získali bronzové medaily, bol by si s tým spokojný teraz? Tak to pred šampionátom, keby ti povedal, že tu máš bronz. Určite byl bych strašne spokojený, kdybych měl bronz, ale jak jsem vypadl v semifinále, takhle už nikdy vypadnout nechci, aby jsme dostali ve dvou posledních, bojujeme celý zápas s nima 0-0, už to šlo do penalt a dostanete dvě vteřiny před koncem góla, takže to už takhle vypadnout nechci. No. Takže bronz bych bral, ale takovýhle semifinále už ne. Mm. Čo je pre nás potešujúce, aj keď samozrejme zatiaľ nie je na 100% isté, že pôjdeš, ale tak bol si jednotka počas celé kvalifikácie a keď budúci týždeň oznamuje tréner nomináciu a tvoje meno tam nemôže chýbať. A pre nás je takisto veľmi fajn, že na šampionát už určite pôjde Marko Divković. Ty si mal skupine Chorvátsko. Aká je ich sila a ako vidíš Chorvátov a Divka, jeho úlohu v tom týme? Tak my sme s nima zrovna hráli, když Divko tam nebyl. Ale oni mají obrovskou kvalitu, mají tam jména, co za chvíli o nich uslyšíme. Protože Chorvati, ten Dynamo Záhřeb, to umí výborně s tou mládeží, takže určitě mají tam velký borce a Divko tam zapad, dal dvě asistence, potřebovali vyhrát, co s největším rozdílem, nebo jako museli dát co nejvíc gólů, protože oni to měli nahnutý hodně. A on jim pomohl dvouma asistencema, 6-0, myslím, že vyhrál 7-0 dokonce. Takže já si myslím, že on tam má teďka dobrou pozici a budu věřit, že se tam prosadí a ukáže svoji kvalitu i na mistrovství Evropy. Tiež majú celkom náročnú skupinu, aj vrátane tých Angličanov, ktorých si spomínal. Plus tam majú Portugálcov, ktorí sú vždy silní a teraz aj Švajčiari majú veľmi silnú tú garnitúru, takže vyhrali svoju kvalifikačnú skupinu, takže tiež ich nečaká nič jednoduché, ale samozrejme budeme vám odtiaľ to držať veľmi silné palce, aby ste obidvaja postúpili do tej ďalšej fázy, ktorá teda bude v máji. Ďakujem. Dobre, poďme na otázky od fanúšikov. Tak prvá je, že aká je atmosféra v mužstve a aký výsledok očakávaš v sobotu? Tak v mužstve atmosféra myslím si, že je dobrá. Určitě po prohraném zápase se Slovanem první 2-3 dny jsme byli hodně bez nálady, protože samozřejmě chtěli jsme, byla to pro nás šance to stáhnout ten na 4 body. Ale určitě máme co vracet jak fanouškům, tak i sami sobě, že musíme vyhrát teď a věřím, že vyhrajem teďka doma s Moravcem a zase bude ta pohoda ještě v té kabině lepší. Další otázka je, že v čom by si se chcel zlepšit a v čom vidíš svoje nedostatky? Tak nedostatky. Určitě moje levá noha, ta úplně není ideální. Vždycky si dávám na pravačku a nedostatky. Vždycky se dá něco zlepšit. Myslím si, že bych chtěl asi zlepšit. Teďka momentálně mi nejde 1-1, že z toho dostávám docela dost gólu. Tak bych chtěl zlepšit 1-1, když třeba útočník na mě jde sám nebo to. Protože to mě dřív zdobilo a bylo to dobrý, tak bych na to potřeboval zase najet. A je tu ještě jedna otázka. Je k tebe Benji kritický po zápasoch? Rozoberá tě spolu plusy a minusy každého zápasu? Jo, Benji ten hodně mi pomáhá. Myslím si, že je to super parťák, jakýho jsem si mohl přát, je to bomba a po zápase vždycky přijde a zeptám se ho, jak to viděli on vlastně, ten gól, takže upřímně mi vždycky řekne, co jsem mohl udělat líp, co zase bylo horší a to. A jsem za to rád, že mi takhle i pomáhá, jak před zápasem, tak i v tom týdnu, tak hned po zápase za mnou přijde a plácnem si a že jedem dál, takže super. Hodí sa sem otázka, viac menej, ohľadom nového trénera brankárov, Niko Pelac, aj prišiel vlastne v zime. Čo nové priniesol, ako sa s ním spolupracuje? Tak spolupracuje sa s ním výborne, nevidím žiadny problém zatím, je to super. Novinky určite videa, nejaký rýchly nohy a hlavne hodne se mnou řeší vlastne pozici, že kde bych stál, abych když třeba střílí ze 16 a to ukazuje mi různý grafy, odkaď padají nejrůznější góly a jak se ten golman třeba z Premier League chová.
Takže to mi určitě ukazuje, je to super a já jsem za to rád, že tady máme tohoto trenéra, vlastně německá škola, taky mladý, má motivaci stejně jak já, takže super. Z těch jeho zkušeností z Bundesligy? Tak určitě, on vlastně chytal v poháru za Werder Bremen nebo Wolfsburg, teď si nejsem jistý, ale zažil výborný golmany kolem sebe, tým Wiese ho třeba, dám příklad, Gábora Kirali ho zažil v Hertě Berlín jako mladý, takže určitě má zkušenosti, ví, jak to ve fotbale chodí a je super, že nám může předat takové zkušenosti. Ještě došla právě zajímavá otázka. Zkus se zamyslet nad situáciou, že by ti dal dívko gol na Euro šampionátě. Jo, tak vlastně, my jsme se už o tom i bavili. Počkej, prepáč, že ti do toho skáčem. Jednak by to znamenalo, že si postupili do skupiny obidvoje. Proč? Tak lebo nebudete v jednej skupině, on ti může dať gól len vtedy, keď už obidvoje budete. Čo je dobré, hej? Zase jako nechtěl bych od něj dostat gól, protože pak bych to poslouchal tady celou dobu, takže lepší bylo, kdyby ten gól nedal. Ale abyste si zahrali proti sebe. Jo, to by bylo super. Ale oni mají velkou kvalitu a myslím si, že zase seknout po třetí už to už by bylo těžký, takže je už nechci ani vidět. Může na seba narazit už vo čtvrtfinále, Bčko a Dčko skupina jsou spolu a potom teda ještě v semifinále. No, tak doufám, ve finále si to dáme, když tak. Dobre, predtým, ako ešte budeme pokračovať s ďalšími otázkami, slúbili sme, že v rámci tejto relácie vám prezradíme mená piatich víťazov typovacej súťaže zo zápasu DAC Slovan, teda Slovan DAC, kde ste mohli získať 5 tzv. Orange pásov, týždenných Orange pásov na sledovanie stanice Orange Sport. Takže tieto mená a títo víťazi sú Viktor Bajnovci, Varga Kálmán, Gála Agneš, Naď Viola a piatý do partie je Bozo Peter. Takže gratulujeme im. A víťazom sme ako vždy vybrali pomocou aplikácie commentpicker.com a tieto kódy, ktoré som spomínal, teda tie Orange pasy im pošleme v správe. Takže ešte raz gratulujeme. A ešte poďme na novinky, ktoré sme v tomto týždni zaregistrovali. Určite si počul, že sa Slovnaft Cup dohrá, bude sa hrať teda vo formáte, že len profesionálne kluby z prvej a druhej ligy, ktoré ešte zostali v hre. To znamená, že 19 musíte. Čo na to hovoríš? A určite je to dobre pre nás, keď máme šancu na trofej. Jo, tak určite my chceme vyhrať nejakú trofej. Zdali sme si cíl pred sezónou, že trofej vyhrát chceme. Takže sme rádi, že ten Slovnaft Cup se hraje, ale jenom profesionální týmy. Což zase na druhou stranu mi líto těch, co se probojovali, ale taková je dnešní doba. Je to strašně těžký a my můžeme být vůbec rádi, že se to dohraje. Takže my chceme určitě ten pohár vyhrát. Chtěli jsme už minulý rok. Byli jsme v semifinále, smolně jsme vypadli, takže máme co napravovat. Dobre, tak veríme, že budeme v tejto sezóne úspešnejší v tom pohári. A celkovo na ten formát, čo hovorí, že sa bude vlastne žrebovať po každom kole. Hej. Tie prvé zápasy by sa mali hrať na nejakom neutrálnom ihrisku, niekde, kde je zelený okres, alebo teda nie v čiernom okrese, niekde proste vyžrebujú proti sebe mužstva a ešte sa určí aj to, že kde sa bude hrať, lebo nemôže sa hoci kde hrať, pretože v čiernych okresoch sa nemôže hrať. To aj neviem. No tak teraz už vieš. No tak neviem, no, ako podľa mňa je to moc komplikovaný, zbytečne. Ja si myslím, že nasednout do autobusu a vystoupit na tom stadioně, kde se hraje, není zas takový problém. Když se to dá i v lize, tak proč by se nedalo ve Slovnaft Cupu, ale... Také jsou podmínky. Hlavně, že se to hraje, ale jako za mě jsem to nevěděl a velká, jako zbytečně komplikovaný. Dobré, a druhá pozitivná zpráva tohto týždňa je, že včera vyhlasovali výsledky futbalistu roka 2020 a v rámci té ankety je teda aj hlasovanie o najlepšieho hráča Fortuna Ligy za 2020 a celkom veľkým, vysokým náskokom vyhral Žolt Kalmár. Čo na toto hovoríš? Jo, ako super. Za mňa je to najlepší hráč v lize. Když mám fazec, tak když nebo ako formu, tak fakt prevyšuje ostatní v týhle lize a jenom sa to teď ukázalo v tej ankete. Takže ja mu gratuluju takhle tímhle. Přál sem mu to a bodaj by pokračoval takhle, jak dosud. No. Andrea Balic skončil 6. Svoje meno si nehľadal na zozname?
Ne, ne, já ani nevím, že ta anketa byla, já jsem si to přečet, až než jsem sem jel. A svoje jméno jsem tam ani nehledal, tak já jsem golman. A myslím si, že tak do 50 bych mohl být. To určitě, jako, až tak veľa mien tam nebolo. Dobre. Myslím, že sme vyčerpali všetky otázky, takže ďakujem ti veľmi pekne, že si prijal naše pozvanie. Ja taky ďakujem, že som bol pozvaný. A tešíme sa na vás. V sobotu o 5. hodine dať Zlaté Moravce. Zápas môžete sledovať na fortunaliga.tv. Nebude tento raz televízny zápas, takže jedine na internete ho viete sledovať, ale môžete takisto čítať textový prenos, živý textový prenos na našom webe, takže sledujte nás, fandite Mustu a stretneme sa pred najbližším domácim zápasom, to bude až v apríli, keď privítame Slovan, takže dovtedy sa držte a sledujte zápasy Dacu. Čaute.